Dobrý den, vítejte u sledování pořadu Connected, do kterého si zveme zajímavé hosty ze světa počítačů, internetu a mobilních technologií. Dnes nás navštívil zástupce společnosti Dell, která se přesouvá od výroby počítačů směrem k datovým centrům. Ve studiu vítám Jiřího Kyselu, šéfa zdejší pobočky Dellu. Vítejte v Connected. Dobrý den. Začnu jednou otázkou, která už se poslední rok opakuje, minimálně novináři se na ní pořád ptají. Michael Dell, váš nejvyšší šéf a zakladatel, vzkázal veřejnosti, že už nejste počítačová a notebooková společnost, ale měníte se na něco, co se dá nazvat IT infrastruktura. Prostě se soustředíte na to, co běží v datových centrech. Můžete to přiblížit, proč se toto děje? Tak my stále ještě jsme počítačová firma v tom širším slova smyslu počítačová firma, to jsou i ty servery, i ty storage a podobně, ale Dell se samozřejmě pohybuje na té trajektorii svého vývoje směrem k těm komplexnějším řešením. Provedli jsme obrovskou řadu akvizic v poslední době, která toto podporuje a snažíme se být komplexním dodatelem veškerých služeb, speciálně teda serverových, storageových, datacentrových, cloudových a jak se všechny tyhle ty technologie teďka nazývají vznešeně, ať už si pod tím představuje, kdo chce, co chce, takže dostat se tímto směrem. A ten trend je naprosto logický, protože ty počítače, notebooky a podobně se stávají v té spotřebitelské části spíš komoditní a my se potřebujeme dostat do těch jaksi sofistikovanějších technologií nebo prosadit se v sofistikovanějších technologiích a řešeních, jako vlastně komplexních řešení pro zákazníky. To je pravda, že z počítačů, tabletů, víceméně mobilů se stává to komoditní zboží s velice nízkou marží. Na druhou stranu neděje se tohle právě i ze servery a s různými switchy. Už to jsou taky jen takové krabičky, na kterých je důležité něco jiného. No, to je otázka, jestli to jsou ty řešení nebo ty produkty pro malé a dejme tomu střední firmy nebo pro ty větší a datacentra. To rozhodně komodita zatím není. Zatím je poměrně dost sofistikované řešení, které je nejen o tom hardwareu, ale i o těch nástrojích, které jsou k tomu na správu, na nastavování, na různé migrace a podobně. Takže ono to zase tak jednoduchý není a vysloveně komodita to rozhodně není. A tam právě my chceme být tam, kde to není ještě vysloveně jenom komodita. Takže vy chcete kromě toho hardwareu, který skupujete, koupili jste právě síťové, třeba Forsten, koupili jste kompelent na úložné systémy. Takže vy kvůli tomu budujete i tu softwarovou divizi, kterou jste oznámili, která by měla tomu dát tu přidanou hodnotu. Ano, ta softwarová divize tu, aspoň zatím, teda, tak jak já to vidím z České republiky, nelze chápat jako divizi, která by se věnovala vývoji nějakých zákaznických řešení, ale je to divize, která se věnuje právě vývoji všech nástrojů pro to, aby to, co jsme nakoupili a to, co jsme zahrnuli do svého portfolia, byli schopni zintegrovat, obsluhovat, dát tomu nějaký nástroj na správu a podobně, ale nejenom na správu těch našich zařízení, ale i na správu všech ostatních zařízení, aby zákazníci, kteří mají heterogenní strukturu, měli jeden nástroj na správu, což si myslíme, že je velmi užitečné a nesmírně to šetří náklady všech těch IT departmentů. Mm-hmm. Vy každopádně pořád děláte počítače. Když jsou tady ta prohlášení No Longer PC Company, tak pořád máte v plánu vydávat nové a nové řady vašich notebooků, vašich stolních počítačů, monitorů a do ví čeho všeho. Co si pod tím představit? Proč teda ty počítače pořád prodáváte, když máte takováto prohlášení? Pořád teda určitě chápu, že je to víc než polovina vašich příjmů v současnosti. Ano. Tak to je jeden důvod? To je jeden důvod, ale druhý důvod je ten, že my se orientujeme na tu zákaznickou strukturu od středních po velké firmy a ty počítače notebooky taky potřebují. To znamená, my se jim snažíme dát komplexní řešení, ideálně pod komplexní správou. To znamená, ty počítače jsou toho nedílnou součástí a on je rozdíl, jestli pronajmete notebook pro pracovníka, který s ním pracuje 8-12 hodin denně a nevím, jestli si někdo kupuje domů. To jsou rozdílný stroje, rozdílně udělaný a my se orientujeme speciálně na ty firemní zařízení. To znamená, ta naše rada Latitude a Optiplex, to jsou vysloveně firemní, tak to si málo kdo koupí domů. Hmm. No na druhou stranu, ale pořád máte taky pro běžné uživatele hromadu přístrojů pro studenty, profilujete se, že studenti si u vás můžou nakoupit i do domácnosti a notabene máte i herní přístroje, notebooky. To myslíte Alienware? Ano. To je vysloveně specialita, kdyby se prodávali hodně, bylo to pro nás skvělé, protože to jsou ne úplně levné přístroje s poměrně velkou přidanou hodnotou toho zařízení, ale to je spíš takový ten niche market, to je jako
Dell koupil Alienware, tak ho prodává a prodává poměrně úspěšně. A samozřejmě my máme i zařízení pro malé firmy a domácí segment, ale není to priorita firmy. A rozhodně to není priorita v tom smyslu, a Dell to myslím několikrát deklaroval, že bychom tam chtěli růst za každou cenu. To znamená, už u nás se trošku změnilo to vnímání bojovat o market share, spíš bojovat o to vybudovat profitabilní společnost na řešení, které dávají smysl. Což je ostatně, důkaz je ten, že ty vaše notebooky pracují, dejme tomu, s vyšší marží, než je konkurence, než je běžné. Je pravda, že míříte tedy spíš do těch dražších přístrojů, počítačů, abyste na tom něco měli, než abyste zaplavili trh levnými přístroji? Já samozřejmě nebudu komentovat obchodní strategie naší konkurence, jaký mají marže, jaké máme my, ale my se vždycky snažíme k těm zařízením přidat nějakou přidanou hodnotu, ať už v servisu, který máme velmi prostule dobrý a dobře propracovaný. A pravděpodobně to stojí i víc, takže my nejsme většinou ty nejlevnější na trhu. Takže nemáte zájem o to mít 90% podíl na trhu z ne, notebooky, ne, tohle jde naprosto mimo vás, ty prohlášení našich představitelů byly naprosto jasný, že kupovat si trh za každou cenu rozhodně nebudeme. Mm-hmm. Je pravda to, že chcete udržet ty počítače, notebooky a tak dále, i mimo jiné kvůli tomu, že díky těm obřím dodávkám procesorů, paměti, disků, všechno, co kupujete, máte levnější právě tyto komponenty i do serveru? Ano. Je to pravda? Ano, to naši představitelé vrcholí také prohlásili zcela jasně. A jo. Mm-hmm, dobře. Tady jsou samozřejmě i nějaké neustále spekulace o tabletech, unikají vám různé prezentace, nejenom vám. Je možné toto komentovat, nebo ne? Komentovat to nebudu, pravděpodobně se na něčem pracuje, až to bude komunikovatelné, tak s tím určitě vyjdeme. Mm-hmm. Vy jste každopádně už nějaké dotykové přístroje měli, byly to takové sedmipalcové různé věci, i chytré telefony, běželo to na Androidu. Mm. Nakonec jste tyto přístroje úplně odpískali, nejsou a nejspíš i nebudou. Co byl důvod toho, že už ne Android a ne takové to? Pravděpodobně to nesplnilo, ne, pravděpodobně celé se to nesplnilo očekávání na získání pozice na trhu. Jinak my v současné době vyrábíme tablety, dáme z Windows 7, není to úplně srovnatelné s tím, co nabízí naše konkurence, ale pracuje se na tom a říkám, až bude nová verze s novým Windows, tak bude-li. Hrálo nějakou roli v tom, že jste zrušili Android, to, že to nezapadlo právě do té koncepce, že firmy Android moc nechtějí kvůli začlenění do nějaké té jejich firmní sítě, tomu, že to není bezpečný systém. Já nebudu spekulovat, co bylo za tím, že se to zrušilo. My jsme prostě dostali oznámení, že se to ruší. Rozhodně si myslím, že ty prodejní výsledky těch zařízení nebyly takový, aby se firma nějak výrazně zabývala tím, jestli s tom pokračovat nebo nepokračovat. Mm-hmm. Vy chcete tedy být, co se týče počítačů, pořád silní ve firmách. Ano. To je pro vás důležitý. Na druhou stranu objevuje se tady fenomén nazvaný Bring Your Own Device, tím, že si zaměstnanci mohou nosit vlastní zařízení a jsou nástroje na to, aby ty zařízení komunikovaly v rámci firemní sítě. No a samozřejmě takový zákazníci si raději než nějaké BlackBerry, než nějaký Dell notebook, radši koupí MacBook a iPhone třeba. Projevuje se toto skutečně už i u vás, tady ten trend? Tak i naši zákazníci, nebo někteří manažeři u našich zákazníků si toto přinášejí pak je na tom zákazníkovi, jak si to ošetří po té bezpečnostní stránce. Řada našich akvizic, které jsme v současné době udělali, směřuje i k tomu, aby jsme byli schopni právě manažovat a ochránit ty heterogenní sítě. Takže myslím si, že se budeme snažit, aby jsme u zákazníků, kde máme vyšší zastoupení produktu, aby jsme tam byli schopni dodat manažovací nástroje, aby pokud si tam někdo něco takového přinese nebo jim to povolej, aby jsme to byli schopni ochránit. A nevypadá to trošku jako, že jste prostě vzdali boj s těmito koncovými zařízeními, že radši budete teda zabezpečovat z té druhé strany, že prostě na to nemáte, abyste udělali něco jako iPhone? Jako navenek se to takhle může totiž jevit, jo? Takhle udělat něco jako iPhone nemá velký smysl, že by se byli třetí až čtvrtí momentálně v řadě, což by jsme se spali na velmi předspaný trh. Já si nemyslím, že Dell půjde touto cestou. My se spíš budeme snažit, aby jsme se udrželi nebo rozšířili tam, kde jsme silní. A případně teda
umožnili tato zařízení do toho integrovat, ale jestli jsme to vzdali nebo nevzdali tenhle ten trh, to bych si neodvážil jakoby spekulovat. Mm-hmm. Za pár měsíců tady budou Windows 8, takže předpokládám, že budete součástí té hry. Určitě, Microsoft je naším největším partnerem. Určitě připravujeme všechna zařízení na to, aby jsme byli schopni s Windows 8 nastoupit. Už teďka máme připravené vlastně programy na migrace, to znamená, když si teďka někdo koupí zařízení z Windows 7, tak má za poměrně malý poplatek zaručeno, že ho zmigrujeme na Windows 8 až budou. Mm-hmm. Takže jo, nepochybně. Na druhou stranu, vy teď třeba ve firmách hodně teprve migrujete z Windows XP na Windows 7. Co od toho čekáte v tomto? No, to je rozdíl mezi koncovým zákazníkem domácím a malých firem a velkých korporací, které většinou jsou velmi opatrné s migrací na nový operační systém, většinou jdou op jeden systém a jsou to poměrně náročné projekty to udělat pro celou firmu. Takže ano, řada firm teďka se chystá migrovat z Windows XP na Windows 7, protože končí podpora Windows XP. Díváte se na pořad Connected, hostem je Jiří Kysela, bavíme se o budoucnosti společnosti Dell. Vy teď tedy nabízíte hromadu svého hardwaru do datových center. Jsou to jak servery, tak síťové komponenty, tak systémy na ukládání dat a tak dále a tak dále. Co se o Dellu vždycky říkalo v různých kruzích, že je to hráč, který technologicky není úplně tam, kde třeba konkurenti, ale nabídne to za zajímavou cenu. Prostě poměr cena výkon ideální. Platí to ještě, nebo se derete dopředu s technologiemi? Tak já si nemyslím, že to platilo. Já si myslím, že jsme technologicky na výši v těch srovnatelných skupinách. My máme takový ty tři hlavní pilíře, aby naše řešení bylo škálovatelné, to znamená, aby bylo ten zákazník si ho mohl potom rozšiřovat tak, jak potřebuje, aby nemusel kupovat to, co nepotřebuje v daném okamžiku, aby bylo otevřené, to znamená, aby jsme neuzemekli zákazníka do jedné technologie, ale on si mohl navolit to, co potřebuje, pokud to chce od jednoho vendora, aby to měl od jednoho vendora a pak samozřejmě aby bylo cenově dosažitelné. Což tyhle ty tři nejdou úplně ruku v ruce, oni někdy jdou trošku proti sobě, ale snažíme se to vybalancovat tak, aby jsme tyhle ty tři hlavní pilíře udrželi jakoby to nejnosnější. To znamená, aby zákazník měl flexibilní řešení, otevřené řešení a měl za dobrou cenu. Nejenom vy, ale vaši konkurenti právě teď, co se týče datových center, tak budují takové ty, já tomu říkám krabice, že je tam všechno a snažíte se to dodávat, pokud to jde, celé, všechny tyto komponenty. Skutečně je to takový hit, nebo o co tady jde? Protože ne všichni na to mají takové pozitivní reakce, jak všichni hlásáte, nejenom vy, ale i IBM a další. A jak to vidíte? Je to jeden z přístupů. Pokud to někdo chce, tak my mu to dodáme. Ale jak jsem říkal předtím, my se snažíme dodat ty řešení otevřený. To znamená, když si to chce někdo poskládat nebo už má část infrastruktury od někoho jiného a chtěl by si tady do toho dodat, a nevím, storage od Dellu nebo Blade od Dellu nebo sítě prvky od Dellu, tak my se snažíme, aby se byli kompatibilní se všem a ten zákazník si mohl zvolit to, co mu nejlíp vyhovuje, aby uchránil ty své minulé investice, dal do toho jenom to, co potřebuje a měl možnost to rozšiřovat dál. Mm-hmm. To jsem říkal, otevřený, flexibilní a za rozumný peníze. Teď tady probíhají velice zajímavé věci, třeba Oracle a VMware nakupují technologie nebo firmy, které dělají virtualizované sítě. To znamená, že nejspíše bude potřeba méně síťových krabiček v datových centrech a bude to poháněné softwarem. Bude tam se na těch krabičkách stavět víc a víc softwarových věcí. Jak to vidí Dell, jak vidíte tady ten fenomén, protože třeba VMware už jednou ukázal, že se týče serverů, že měl pravdu a bude mít pravdu i v tomhle? Je to možný, je to dokonce i dost pravděpodobný, ale ono to, co VMware přinesl na tom poli serveru, znamenalo, že se sice jakoby snížil počet serverů, ale celkově ten biznis to nastartovalo. Takže ono ty investice do těch infrastruktur, do toho hardwaru pod tím jako nebyly výrazně menší. On se prostě zvýšil výkon. To znamená pro nás jako dodavatel hardwaru je to další příležitost. Zvýšil výkon, takže zvyšuje se tok dat, zvyšuje se toto všechno díky právě třeba tomu, co přinesl VMware. Ano. Mm-hmm. Dobře. Vy jste koupili tento rok už 7 firem v rámci vaší transformace. Jedna z nich je Wise Technology. Velice zajímavá věc. Tenký klient, místo počítače, jedna krabička a operační systém se tahá z datového centra. Vy jste tady zmínil ještě před natáčením, že od toho čekáte velice zajímavé věci. Do jaké míry? Protože o tom, že tady budou počítače virtualizované, přenášené na dálku, o tom tady různé analytické skupiny a firmy hlásaly už před x lety.
že to bude obří a zatím se nezdá, že by to bylo obří. Takže co od toho čekat dál? Tak Wise má asi 200 milionů uživatelů po celém světě, což asi není tak malý číslo. A já si myslím, že ty společnosti, speciálně větší společnosti, které používají PCčka nebo desktopy nebo ty personální počítače pro svoje úředníky nebo zaměstnance, tak v okamžiku, kdy se dobře vybalancuje cena toho nějakého klienta a toho řešení, který je za ním proti těm PCčkům, tak do toho určitě půjdou, protože ono je to řešení velmi, velmi dobré, velmi pro ně výhodné z řady aspektů a v okamžiku, když ten cenový aspekt tam se dostane na to, že to bude aspoň srovnatelný s tím, co tam mají teďka, protože ono je docela drahý to řešení zatím, ty servery a to co je v těch servnách. To je asi důvod, proč jste si to pořídili, abyste místo teda, když vám klesají, dejme tomu prodeje klasických počítačů, abyste mohli prodávat ty servery a tenké krabičky. To ano, my jsme už předtím měli tenké klienty, jakoby zařízení, ale Wise byla se to a jednička. To znamená, pro nás je to velmi dobré doplnění portfolia a my se samozřejmě budeme se nabízet jako kompletní řešení. To znamená, jak ty koncový jednoduchý krabice, tak to, co je zatím v té serverovně. Hrálo v tom nějakou roli, že něco podobného nabízí HPčko, tedy pořád váš veliký konkurent, jak v počítačích, tak právě v serverech? Datových centrech? Tak to, abych zase spekuloval, co rozhodovalo v hlavách našich strategů, ale rozhodně ta end user computing, jak je to u nás nazývaný, je to jeden z trendů, který už je tlačen víc než rok a ta akvizice Wise byla naprosto logickým krokem. Logickým krokem. Je to logické třeba i v České republice. Já občas tenkého klienta zahlídnu například na přednáškových halách na vysokých školách, že to tam je u toho prezentačního počítače, ale jinak se mi nezdá, že by třeba konkrétně v Česku toto se nějak výrazně využívalo. Máte s tím jaký zkušenosti? Využívá se to, nebo nastupí na to zejména banky. Mm-hmm. Tam to je vysloveně ta cílová skupina, která už máme jednu referenci v jedné velké české bance a to, že jsme koupili Wise, bude dalším, jakoby, jak bych to řekl, akcelerátorem toho, aby jsme se tam rozšiřovali dál. Zcela určitě. Co to znamená, jaké objemy třeba od toho čekat? Že místo teď, já nevím, 200 notebooků prodáte 200 krabiček? To není proti 200 notebookům, to je proti 5000 desktopům. Takže spíš 5000, to bude nahrazovat klasické počítače? 100%, no. To je přesně pro ty počítače, co stojí na stole a ty úředníci nejdělají. Tak má to tu výhodu, že to je levnější, je to mnohem líp manažovatelný a do určitý míry to i omezuje možnosti těch uživatelů dělat věci, které ten zaměstnavatel třeba nechce, aby tam dělali. Protože Co se týče peněz, hlavní výhoda se vždycky zmiňuje, že je to levnější na provoz, na správu a tak dále. Je to skutečně pravda? Od určitého objemu ano. Jako do současné doby to bylo tak, že přece jenom je trošku dražší to co potom je zatím v té serverovně, co to řídíte, že když jste těch koncových stanic měl málo, tak se vám to nevyplatilo. Čili tam se vždycky musí velmi jako pečlivě napočítat, kolik toho je a co to přinese, ale od určitého počtu je to jednoznačně výhodnější. Tady ty technologie, vzdáleně doručované aplikace, operační systémy jsou hodně náročné na ten datový tok. A musí tam být dobrá infrastruktura za tím. Je ta infrastruktura konkrétně třeba i v Česku už tak dobrá, abych si tohle mohl pořídit. Určitě. To samozřejmě otázka na jak velký vzdálenosti se to přenáší, ale pokud to mají po těch třeba ty velké banky po těch budovách nebo ty budovy jsou příliš daleko od sebe, tak určitě ano. Jak velký problém je v tomto případě? Já vím, že Microsoft je váš tedy největší partner, jak jste říkal, nicméně je pro firmy problém to, že oni musí platit veškeré takové ty virtuální poplatky Microsoftu za jeho software tady v tom případě. Tak ale oni to musí platit stejně, když mají ten počítač na tom stole, tak musí platit licenci. A tady je ještě licence navíc k tomuto virtuálnímu přístupu. Tak je to o tom spočítat tu celkovou návratnost, celkový TCOčko, ty investice. Takže dobře. Počítá se to dohromady, to je jako celý ten balík jako se musí vyplatit. Mm-hmm. Sledujete pořad Connected, dnešním hostem je šéf českého oddělu Jiří Kysela. V tom balíku firem, co jste letos koupili, jsou i dvě takové zajímavé, jsou to Clarity Solutions a jsou to Make Technology, což jsou společnosti, které umožní ze starých třeba mainframeů, z těch starých strojů převádět aplikace na ty moderní cloudy, které vy stavíte díky vašim komponentům. Opět konkrétně v České republice, jak je toto žhavé téma? Protože když se bavím právě s lidmi, co mají datová centra, tak tam stojí ta stará mašina, ten mainframe a všichni jsou spokojeni, že už to běží několik let, nemusí na to šahat. Změnil se tenhle pohled?
No, v České republice ještě úplně ne. Fakt je ten, že ty akvizice nebyly dělány kvůli České republice. Sem to dojde taky. Naši kolegové, myslím, že ten hlavní záměr je teďka na Spojené státy a na UK, tak to dobře odzkouší, dobře si to promysleli a tam ověří, jak to funguje nebo nefunguje. U nás zatím jako přímé zastoupení, nebo kdyby se měli nějakou silnou prodejní sílu na tyhle technologie, nemáme. Nicméně, pokud bychom měli nebo našli tady projekt, který by byl zajímavý a byl jaksi výhodný jak pro klienta, tak pro nás, tak bychom nepochybně dostali zdroje ze zahraničí, aby jsme udělali. Takže možný to tady je, ale zatím to tady jako masivně nasazovaný nebude. Ono, otázka je, jestli to kdy vůbec bude masivně, že? Protože ty mainframe nejsou až tak masový zařízení. Ale rozhodně přijde doba na to, kdy na tohle ty firmy přejdou, protože ten rozdíl mezi těm, ať už cloudovým nebo nějakým virtuálním řešením, virtualizovaným řešením v těch datacentrech oproti těm mainframům je nesrovnatelně výhodnější. Jasně, ano, on to není jen o mainframech, ono je to prostě o tom převést starou aplikaci ano. do toho cloudového živelného prostředí. A to taky není žhavé téma tady? No, je to žhavé téma na různé diskuze a konference a podobně, ale myslím si, ta biznesová praxe ještě trošku pokulhává, takže, ale přijde to, určitě to přijde. V jakém smyslu pokulhává? Firmy to nechtějí, ty cloudy? No, to, co jste říkal na začátku, ono je to poměrně dost složitý a oni většinou, pokud není nutné do toho sahnout, nebo nekončí jim podpory, nebo nerostou na to náklady, takže by to bylo nenosný, tak do toho většinou nechtějí sahat. Uh-huh. A co s tím teda děláte vy? Jak jsem říkal, ty firmy jsme koupili letos, jo, to znamená, ta první postakviziční program pojede v těch největších zemích, tam, kde to, tu potřebu teďka cítili nejvíc, k nám to dojde s nějakým zpožděním a pak předpokládám, že to tady využijeme. Uh-huh. Co ty další akvizice, co jste uskutečnili, je to třeba Quest Technologies, jsou to App Assure, ty mají tady větší dopad? Ty mají větší dopad určitě, protože App Assure, ten už je nabízený standardně s každým serverem, je to možný objednat, to je už teď jakoby realita dnešních dnů. A Quest, ten tady měl poměrně silný zastoupení, a protože ten momentálně ty postakviziční programy v Dellu jsou takový převzít s tím celou partnerskou síť, tak my to v podstatě budeme prodávat tak, jak jsme to prodali, plus k tomu přidáme ještě prodejní sílu Dellu. Takže předpokládáme, že se to ještě ty prodeje narostou. Jste koupili i SonicWall, což jsou bezpečnostní technologie právě do datových center. To už v Česku je zavedená technologie, tady předpokládám tedy, že navážete na to, co už tady funguje. Ano, přesně jako jsem říkal, u těch ostatních, kde jsme měli partnerskou síť, tak využijeme tu partnerskou síť, už tam máme dokonce i podepsané některé smlouvy a budeme to prodávat dál, jak tou bývalou partnerskou sítí, tak naším prodejním kanály. Vy ty akvizice, co tak sleduju, tak vy vždycky koupíte takového, a nejsem asi sám, protože tyto názory se objevují konkrétně od vás lidí z Dellu, tak vždycky vyhlídnete takovou technologii, nebo firmu, která je relativně levná a kterou můžete nějakým způsobem rozvinout, že skládáte takový puclíky. To, že už tady bylo hodně třeba diskuzí, že koupíte jinou společnost, která má větší podíl na trhu, vlivem toho vyrostly akcie té společnosti a nakonec jste sáhli po úplně nějakém takovém jakoby drobečku i v úvozovkách. Takže je to strategie vaše tady nakupovat chytřejší. Takhle, ta strategie je taková, kupovat firmy, které zase nejsou tak drahý, ale mají tu velkou přidanou hodnotu v té technologii. To znamená, jsou technologicky daleko. Jsou tam chytrý lidi, kteří něco dobrýho vymysleli a nemají většinou ty firmy v současné době peníze na rozvoj a na to, aby to prodávali nějak masivně. Takže když se k tomu přidá ta velmi velká prodejní síla Dellu, tak je tam obrovská synergie. To znamená, my se snažíme kupovat technicky hodně pokročilé firmy, byť malé, a procpat to tou prodejní silou Dellu. U ostatních firm, u vašich konkurentů třeba, je hodně slyšet o investicích do nějakého vývoje a výzkumu a dělání vlastních startupů, vyčleňování. Hodně o tom mluví firmy. Vy tak nějak ani moc ne. Jak to je u vás? U nás je to spíš právě to, že vyhledáváme ty startupy, které na trhu jsou a které se hodí do toho našeho portfolia, protože to řízení těch našich akvizic je z mého pohledu takový, jako kdyby měl někdo strategický obrázek, jak to má vypadat za 5 let, a teď do toho dokupoval ty jednotlivý pacliky, aby se ten obrázek složil. A či to znamená vyhledat takovýhle firmy v okamžiku, když ještě nejsou tak veliký a nejsou tak drahý, a koupit je v tom pravém okamžiku a zařadit do toho našeho portfolia. Není tohle trošku jakoby riskantní, protože přeci co když třeba jednou tam bude důležitý část toho paclíku a ten prostě na trhu nebude?
už uvolní nic takového. Doufám, že v tu dobu už bude mít dostatečnou vývojovou sílu na to, aby jsme se třeba dovinuli sami. Takže součástí softwarové nové divize je i budování právě nějakého R&D? Já si myslím, že ten hlavní význam té softwarové divize je, aby jsme dokázali integrovat všechno to, co jsme nakoupili, udělat proto ty jednotné manažovací nástroje a to, co nebudeme mít, tak aby jsme dovyvinuli. Dobře. Dell v Česku vlivem těchto všech změn sloučil dvě divize, jednu tedy tu malou, kde bylo pár lidí, co se týče počítačů osobních a notebooků, a druhou tu infrastrukturní. Jaký to má význam? A jak to bude fungovat? A jak to funguje? Takhle dvě divize, to je trošku nadsazený, protože sloučila se ta část, která prodá to takzvané consumer řešení, to znamená domácnosti a jednotliví uživatelé, a ten takzvaný commercial, to znamená to, co dodává firma. Ta consumer byla výrazně menší, ale význam to má poměrně veliký v tom, že si momentálně tady nekonkurují dvě různé prodejní jednotky. Můžeme nabídnout našim zákazníkům to portfolio od těch úplně nejjednodušších po ty úplně nejsložitější technologie jednotně. Můžeme to celý jakoby učesat a řídit to z jednoho místa. To pod jednu hlavu, takže velmi snadno a velmi rychle odstranit veškeré konflikty. Takže jedna divize nebude prodávat jeden notebook za jednu cenu a druhá divize druhý notebook za druhou cenu a tak dále. To znamená, můžeme si nastavit to portfolio tak, aby o těch nejjednodušších po ty, dejme tomu firemní, to dávalo smysl, jak je to poskládaný, jak typově, tak cenově. Vy jste tady v tom kroku v spojení vlastně jedny z prvních na světě poboček. Ano, tohleto uspořádali momentálně jenom v Čechách a na Slovensku. A čím to? Ono to bylo historicky, Dell byl rozčleněn do vertikál, teď se postupně ty vertikály spojují a my jsme byli celkem jaksi nejjednodušší sloučitelný v této oblasti, tak když se na začátku letošního roku řešilo, jak to udělat, tak u nás se to udělalo prostě takhle. A myslíte, že třeba se to promítne i do jiných poboček? O tom já nechci úplně spekulovat, ale myslím si, že ta vnitřní integrace Dellu bude pokračovat. Takže, protože jak tady o tom hovoříte, chcem prodávat ten kompletní balík všeho, tak asi by to bylo nějaký rozum. Ono je to rozdílný, ta organizace ve velkých zemích a ten přístup na trh ve velkých zemích a v těch menších zemích, ale v těch menších zemích, tak jak je to udělané u nás, dává smysl. Dobře, teďka ještě závěrem mě zaujala věc, která se jmenuje Dell on Dell, kdy vy vlastně testujete všechny technologie sami na sobě. Ano, říkám, my jsme sami sobě největším zákazníkem, to znamená, my když nějakou tu z těch technologických firm koupíme, tak ji většinou použijeme i pro svoje vlastní potřeby. Má to dva významy, jednak jsme tím velmi výrazně změnili tu proporci operačních nákladů a investičních nákladů, které jakoby firma vynakládáme, protože víte, že na trhu se to pohybuje mezi nějak 80-20 nebo 73 ze spekule. My jsme to dostali na 50% investic, 50% operačních nákladů, což je fantastický výsledek během dvou let. Vedlo to k obrovské redukci hardwareu, obrovské redukci aplikací, obrovské redukci všech těch dodatečních nákladů, které k tomu jdou. A samozřejmě, když toto uděláme, tak jsme schopni to potom zákazníkům nabídnout, jakože už víme, o čem to je. Je to odzkoušené na velké společnosti. Dell má přes 100 000 zaměstnanců celosvětově. A tím, jak jsme se bavili, akvíruje hodně společností, tak má poměrně hodně velkou potřebu toho slučování a integrace těch systémů dohromady. Takže my to máme odzkoušený sami na sobě. Takže třeba, když jste koupili ty tenké klienty Wise, tak jste je hned začali nasazovat místo vašich krabic pod stolem? Ne, tenké klienty Wise jsme koupili letos, to jsme ještě nezačali dělat. Ale takový ty aplikace jako Boomy a tyhle ty firmy, ty jsme skutečně odzkoušeli okamžitě. Komplenty nasazujeme, okamžitě Forsten nasazujeme ve svých datových centrech a podobně. A úplně na závěr, máte třeba ambice stát se i provozovateli vlastních datových center v tom smyslu, že byste poskytovali vlastní cloudy? Ano. Ty ambice tady jsou. Dobře. A už se datová centra budují jak teda ve Spojených státech, tak kde jsou, myslím, v Evropě už budou. Dobře, já vám děkuji za návštěvu a přeji hodně štěstí. Děkuju. A vám divákům děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího vydání Connected. Na viděnou.